V dnešním videu si ukážeme, jak se našívá zip do oděvu, kde je i podšívka. Máme teda zip. Určitě na začátek doporučuji vyzkoušet, jestli je zip funkční, aby jsme si nenašili a až potom nezjistili, že má nějaký kas a nejde zapínat. Máme připravenou vrchovou látku, máme připravenou podšívkovou látku a nejdřív si zip zapracujeme do té vrchové látky. Tady máme takhle lícovou stranu a tam budeme našívat ten zip. Takže si připravíme tu patřičnou stranu a tu si na tu látku nastehujeme. Tak konec toho zipu by měl být přibližně 1 cm vlastně tady od toho střižního okraje, to je velikost mé šumové záložky. Stejně tak i tady nahoře, záleží prostě podle toho střihu, kam to všíváte. Teď se podíváme spíš na technologii toho, jak ten zip tam napracovat. Tak jednu část zipu máme nastehovanou do té vrchové látky a na ní budeme našívat. Budeme šít na klasickém stroji rovným stehem a budeme se snažit šít co nejblíže k těm zoubkům, aby jsme vlastně potom z lícové strany měli ten zip nějakým takovýmto způsobem, aby nám tam nevznikaly nějaké velké mezery. Tak teď jsme na normálním stroji, budeme šít rovným stehem. Důležité je si vyměnit patku klasickou za zipovou. Ty zipové patky u strojů můžou vypadat různě. Důležité je to, aby vlastně okraje té patky mohly jít takhle vedle těch zoubků, vedle toho zipu. Aby se vám nestalo u klasické patky, vlastně by vám jela část patky přes ty zoubky, tak to my nechceme. My potřebujeme, aby ta patka, když ji dáme vlastně dolů, tak aby takhle hezky jela podél těch zoubků. Takže budeme šít rovným stehem, na začátku, na konci zapošíváme a šijeme teda co nejblíž k těm zoubkům. Tady u té mojí patky je ještě důležité si posunout jehlu co nejvíce doleva, vlastně k těm zoubkům. Takže takhle to vypadá. Zrubu a takhle z líce. Vlastně ta patka, tím, že nám kopíruje přesně ty zoubky, tak se stane to, že ten šev z té lícové strany je všude úplně stejný. Nikde nemáte vlastně ten zip našitý nerovnoměrně, že by někde koukala ta zipová tkanice. Je to všude úplně stejné. Takže takhle rovnoměrně je našitý zip na tu vrchovou látku. Stejně se zpracuje vlastně i ta druhá strana tady toho oděvu. A teď můžeme jít teprve na tu podšívkovou látku. Takže jednu stranu zipu máme našitou na vrchovou látku. Tu látku máme lícem k sobě a přes ní si přeložíme tu podšívkovou látku lícem k líci. Tak a podél toho zipu si to znovu nastahujeme. Takže takhle máme nastahovanou tu podšívkovou látku. Si to otevřeme. Tak takovýmto způsobem to vlastně bude vypadat. Takhle se to potom zahne, ta podšívková látka, do rubu toho oděvu. Takhle to bude vypadat z té lícové strany. Teď budeme šít a v tomhle případě nemusíme vlastně takhle, když si sáhneme prstem, tak tam cítíme, kde je ten zip, kde jsou ty zoubky. Když to také vidět, že se to tady proznačuje. Teď při tom šití vlastně už se nemusíme dotýkat úplně těch zoubků, naopak. Budeme šít přibližně 2, 3, klidně i 4 mm od těch zoubků směrem do té švové záložky. A to z toho důvodu, že ty počívkové látky jsou hodně tuhé. Oni se prostě vůbec nenatahujou. Takže my potřebujeme vlastně v té počívce mít maličkatou vůli. Takže tím,
že vlastně z lícové strany to vypadá takto a z té rubové ta počívka bude našitá vlastně až kousek dál, tak tím my získáme určitou volnost toho oděvu. Nebude nás potom svírat. Takže tu zipovou patku ty si ponecháme, ta na vás vlastně bude vodit tady podél těch zoubků. Jediné co, takže si posuneme umístění té jehly. Já musím až takhle kousek dál. Tak. A teď vlastně ta patka, tady ta část patky nás vede u těch zoubků a jehla, ta vlastně bude šít až tady v těch místech. Takže takhle to vypadá, když to otočím na tu lícovou stranu. Tak je to takhle z líce. A z rubu máme tu počívku našitou takhle dál. No, teď samozřejmě můžeme třeba nějakým perličkovým stehem, takhle když máme srovnanou tu počívku, si to tady takhle v kraji prošít, aby vlastně při tom oblíkání se nám ta počívka někam nehrnula a nezapínala se nám do toho zipu. Aby jsme si potom tu počívku nepotrhali. Potom tady máme vlastně průkrčník, tak ten zakončíme většinou podsádkou, nebo pokud byste zakončovali přímo tou počívkou, tak vlastně to se zpracovává tak, že vrátíme se zpátky do rubu. A takhle, jak to máte srovnané na sobě, tu vrchovou látku, počívkovou látku, jsou lícem k sobě, tak úplně jednoduše byste vlastně odšívali tady ten průkrčník. Já to tady jenom takhle našpendlím, jak to bude vypadat. Takže kdybychom si to prošili a otočili, tak by to vypadalo nějakým takovýmto způsobem. Teď je to tady trochu zmaten s těma špendlíkama. Ale takhle vlastně máme ten zip. A tady by byl šev, takže bychom rovnou vlastně měli začištěný i ten průkrčník a všitý ten zip. No a stejným způsobem si vypracujeme i druhou část toho zipu a je to hotové.